Vážení diváci, možná mě neznáte, jmenuji se Tomáš Vejmola, možná mě znáte jako Tomíka na cestách, který si tenkrát koupil tu chluvu v Bangkoku a dojel s ním tady k nám domů do hranic na Moravě. No a jak jsem přijel, tak jsme s kamarády vyrazili na cestu okolo českých hranic. A proč vám to říkám, mám pro vás dáreček takhle do nového roku. A to je vlastně premiéra našeho filmu, cestopisného filmu, kdy jsme jeli z hranic okolo hranic. Ten film se tak aj jmenuje. A premiéra je 16. února tady v divadle na Střelnici. A budu moc rád, když přijdete. Je to vlastně cestopisný film, který pojednává o tom, že není potřeba cestovat do dalekých končin, ale i tady u nás to je mnohem, mnohem nádhernější, bych řekl. A taky to dobrodružství tady jde taky zažít. A to se můžete právě podívat na tu premiéru, ale do skeců. Podívejte se na ukázku. Jedeme z hranic, okolo hranic, dokola kolem, přes les i pole, ty vole. Doufejme, že to dojedeme. Kdybych jel na hranice, hranic tady. Jedeme z hranic, okolo hranic. Jedeme jen tak a pro nic a za nic a spěchat. Asi nebudeme. Asi nebudeme. Asi nebudeme.